Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Graveyard Keeper. A my se vydáme do kopky, protože potřebujeme pro hada. Co potřebujeme? Zlatý jablko. A to se získává údajně v 15. patře. Tak jsem zvědavý, co nás tam bude čekat, že jo, ty nepřátelé jsou čím dál tím silnější v kopce. A no, uvidíme, no. Já jsem ani pořádně nekoukal, co tam všechno je. Jsem skončil někde. To je vždycky tak zlověstný, až se vyděsím. Jsem skončil 9. Hele, já jsem si tady trošku připravil, máme pár jenom, co jsem rychle dokázal vyrobit, lektvarů léčení a nějaký lektvary rychlosti, tak to si vezmeme. Máme tady víno, který nám přidává jak energii, tak zdraví, který slouží jako takový lektvar léčení plus přidává energii. A dort, který přidává strašně moc energie, takže tady by to mělo být částečně pro to. My se tady nebudeme úplně jako zdržovat nějakým prohledáváním asi, nebo nějakým hledáním věcí, nebo rozmontováváním věcí, protože to by bylo nadlouho a zbytečné tady rozdělávat všechny židle, lavice a tak dále. No, koukám, že jste tady měli docela slušnou zábavu. Jo, hele, tady, jo, to jsme ještě nepobili. Uvidím, damašský meč je velmi účinný. Velmi účinný. Ten pavouk je docela jeden z mála nepřátel, kteří mají nějakou inteligenci. A pojď sem. Tak. To tady zkusíme. Tady nás nezraňuje. Co můžeme použít? Lektvar. Tak, výborně. Myslím, že někoho asi bude docela triggerovat, když tyhle ty urny na ní nezničím. Tak je necháme bejt. A triple kill. Jo, tebe jsem už dlouho neviděl. Iron Maiden. Nejprve musím zabít všechny nepřátelé, to tady ještě někdo někde... Tak mě pust. Pust mě. Tady. Ne? Dobře. Takže by na mě asi někdo zautočil. Tady musí být ještě místnost někde nějaká. Jo, tady dolů. A tady dolů vlastně. Se dalo jít ještě. Okej. Okay. Oh, zlato. Jej. Tak. Natěžíme aspoň tohle. To tady nenecháme samozřejmě. 9 zlatých nugetů, no tak to je krásný. To tady přece nenecháme. Takový poklad. Já nevím, jestli to nechám úplně v celku, to video celý, takhle i s tím procházením. Vzhledem k tomu, že máme lektvar rychlosti, tak to bude poměrně rychlé. Tyhle průchody. Oh, oranžový. OK. Oh, to už nedávám na jeden zásah. Dobrá, to je dobré vidět. Dáme si takhle, si doplníme trošku aspoň. Ují. Nech mě bejt. Železná pano. To už nemůžu, až mám plno. OK. Nevadí. Možná to bude chtít víc těch lektvarů. Uvidíme, jestli to teda vezmeme jako na jeden. No s tím, jak to hraju, tak asi jako ne. Na jeden zátah. Protože... OK. Protože jich nemám tolik zase. A tohle je zatím čajíček asi vůči tomu.
co tady bude. Energie máme dost. Energie problém nebude. Problém bude se zdravím asi. Pojď. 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 OK, to by šlo. Tak. Souboj hrobaře s všelijakými potvorami. Oh, to jsem taky myslím, že... A já to vybuchuje vlastně, jsem na to zapomněl. Jsem na to úplně zapomněl, že to vybuchuje. Tohle, to, tohle se asi zbavíme. Tohle mi přijde takové vzácnější. OK. Au. Pěš. OK. Škoda, že to nezraňuje je. To by bylo docela fajn, kdyby to zraňovalo i ostatní. A nejenom mě, to je diskriminace. Najednou mouchy se nezdají býti takovým velkým protivníkem, jako byly ze začátku. To víno, mám takový pocit. Jo, ne, jo, tohle dává 100 energie, ale život dávají stejný, ok, tak to je tak nějak asi jedno, který použijeme. Vína máme více než dost. Aj. OK. Zrada, potřebujeme klíč od hada, to je jako co? To je jako co? Tohle zase kazí plány. Potřebujeme klíč od hada. My jsme kdysi dávno potřebovali klíč od hada, že jo? Ale to byl klíč na... Počkej, ještě to projdem tady. To byl klíč na odemknutí vlastně té brány, která vede ke kopce. Se mi líbí, jak ty pavouci uhýbají před váma, to je super. Tak jo. No tak se půjdeme podívat za hadem, což je za pomalu celý týden, to je úžasný. Protože před chvilkou byl had. No tak my aspoň doplníme, počkej, tady jsme taky nebyli asi, co? Tady ještě to projdeme. Doplníme aspoň nějaký zásoby, co se týče lektvarů. Aj. Tak. Otoč se. Teď samozřejmě nevidíme. Ty jsi tady. Výborně. Tohle co? To je stříbro. Doplníme lektvary asi na černé žele. Co nepotřebujeme. Život prášek, chaos, zpomalení, asi já nevím, zpomalení třeba, proč ne. Tak, na lektvary normálně obyčejný, toho za stolik nepotřebujeme, ale zase nějaký achievement. Samý achievement, před chvilkou jsem dostal alchymistu, protože jsem udělal asi nějaký množství lektvarů, teďka tohle. No, takže já si půjdu dáchnout, počkáme na to, až bude had. A no nepočkáme si na to, až bude had. Počkáme si ještě na slečnu půvabnou mezi tím, protože pro ní máme, ježiš, to je mlha, pro ní máme text písně, kterou napsal Wagner, než se proměnil v cosi. Takže jo, ujíme se u slečny půvabné. Červený den na slečna půvabná připravena pro naši skvělou píseň. Ahoj, drahoušku, jak ti můžu pomoct? Mám dokonalou písničku. Tady ta písnička je napsaná speciálně pro vás. Ukaž, podívám se. Achievement Idol Song. Jak sladké. Až mám motýlky v břiše. Kdo to napsal?
Jeho láska je tak ryzí. Je to skutečné vyznání lásky. Chápe mě. Napsal jí básník, který tady v krčmě psával. Je do vás zamilovaný. O, vzpomínám si na něj. Byl tak stydlivý. Kde je teď? No, nevím. Jak to vysvětlit? Byl zec, stráží mi a teď je v horské pevnosti. A v jeho současném stavu si nemyslím, že zůstane naživu nějak dlouho. Drž mě! Jdou na mě mrákoty! Musíme ho zachránit! Slib mi, že mi pomůžeš. To vypadá na dokonalou příležitost pro astrologa, aby ukázal, jak moc mu na jeho dceři záleží. Pokusím se pomoct, jen tady ještě chvilku počkejte. Jo, a astrolog byl před dvouma dnama, takže teďka zase budeme... Dobrý, ne. My teďka dva dny počkáme na hada. A pak dva dny na astro. Dobrý, jdeme. Tak jo. Uvidíme se v kopce. Nebo spíš u hada. Takže za hadem si jdeme pro klíč do 11. patra. A nevíš něco o klíči k 11. patru kopky? Průchod dolů do nejhlubších částí kopky je uzamčen. Nevíš, jak se tam dostat? To je zapovězená znalost. Nemyslím, že jsi připraven na všechna má tajemství. Jít ještě hlouběji bude pravděpodobně tvůj poslední úkol. Okej. Ohledně toho... Ne? Ne? A? No. Buď jsem něco minul, anebo ta hra chce, abych na to přišel sám, ale já jsem studoval na univerzitě Graveyard Keeper Wikipedie a vím, že k otevření té brány potřebuji lovcův medailon, teda aspoň doufám, že to je ono, co potřebuji. Takže to budeme vyzkoušet. Já myslím, že mi to řekne, nebo něco jako dá, nebo naznačí, nebo tohle z toho. Možná jsme to zase dělali v nějakém jiném pořadí, ty úkoly, kdo ví, ale každopádně jdeme na to, nebudeme tady zjišťovat a... Jo, je to ono, super. Tady by nás měli čekat nějaké nové zase potvory. OK. Jo, náhodně, tak to jako jo. Jo, na tři, ok. Wow, grafit. z nich by měly padat i nějaký snad stříbra, nebo co tamhle to je? Diamanty. Pojďte, hoši, pojďte. Nestýďte se. Po jednom, jo? Tak jo. Tak jo. Dáme to. Ježišmarja, kde jsi vzal pavouku? Ne. Máš tam slepej úhel, holka. Diamant jako asi už potřebovat nebudeme, ale proč ne? To tady přece nenecháme. Počkej, prvé zabijeme tu lenstu. Tak. Trošku jsem přidělal... Tady nic není. Lektvary. Trošičku, abychom... Něco měli a... Doufám, že to bude stačit, no. Ale vína máme dost, tak můžeme používat víno místo toho. Můžeme používat při nejhorším víno a... To by mělo stačit. A... Tohle... Ty jsou docela nebezpeční, oni dávají celkem ťavky. Zabit oranžovým želé. Bude napsáno na mém náhrobku. Budeme používat víno.
Doufám, že mě to nebude penalizovat jakože energii a tak dále, nebo takový to spaní. Au. Pojďte sem! Jste za mnou. Nebo radši nechoďte. Já si přijdu za váma. Teď budeme mít docela slušný zásoby netopířích křídel. Stříbro? A proč ne? Proč ne? To si vezmu... Počkej, tady je slepá. Tady je slepá, tady nahoru je... OK. Kudy tudy teda do Javorova? A tudy ne, tady to bylo... OK. Oj! Kde se vzal? Tu se vzal. Ují. To tady obtočíme kolem dokola. Obklíčení! Hrozné. Vyléčíme trošku. Ještě jenom štěstí teda, že tady na člověka nepůsobí. Jste se tak divně rozpojili, netopejři. Nepůsobí alkohol, že bychom byli pěkně opilí, hrobař, když bychom došli do 15. podlaží. Že by to mohlo být jak v GTAčku, to by bylo docela... Jediný teda, co musím říct, že mě na tomhle nějakým soubojovým systému tady dost vadí, je au. Teď to ukazuje. Ale občas mi přijde jako, že to neukazuje, kolik mi to... Aha, zajímavé. Kolik mi to sebralo. Ují, pryč. Tohle... To je docela... Obklíčen... lávou nebo čím. Ještě tady tuhle tu jednu. Nahoru! Zapně všechny! Hrobovaři! Že bych se trefil? Ne? Tak třeba teď. Dobrá, hele, misky. OK, počkáme, až přijdou za náma. To naráží do zdi. Ne! Ují, utíkej! Double kill, výborně. Je tady něco zajímavé, tady je spousta... Tohle jako mi dost připomíná třeba nějaký Diablo nebo Path of Exile, to jak jsou tady udělané ty kopky a ty dungeony, je to moc pěkně udělaný, moc pěkně navržený. Sice jako těch asetů nemají mnoho, opakuje se to neustále dokola. Nějaký 2-3 police a 1-2 stoly a jo. Že to není nějak... Bůh ví jak rozmanitý. Ale přesto to dokáže nějakým způsobem navodit zajímavou atmosféru. A že z toho na vás dýchne takový ten zatuchlý odér skutečné kopky. Jsou čím dál tím delší. Čím dál tím delší ty kopky. Nejprve musím zabít všechny nepřátele. OK. Co kdyby se taky jednou zabili sami, to ne? To nenapadne? Musíte nechávat všechno na mě. Bude ještě jedna velká místnost plná nepřátel. Jí.
to šlo. To bylo... Ale bylo easy. To máme tolik netopířích křídel? 30, ok. Víc jich nepobereme. Když si tak představím, vždycky v těch hrách, jak má v RPGčkách ten hrdina, ten inventář napraný vys třeba asi... to mi řekni, že tady ještě někde nějaká místnost. Že má plný inventář, nejtypičtější je to asi třeba v rámci Skyrimu věcí, tak když si ho představíte jako v reálu, jak by šel, a tamhle, ověšenej všema těma mečema, helmama, zbrojema, kytkama, bylinkama, dřevem a kamením a vším, tak mi tady 30 netopířích křídel na sobě pověšených někde. Jakým batohu asi, nebo co. OK, ještě ty, a to je všechno, já vám děkuji, mějte se hezky, nashledanou. Chceš, jaké je to patro teďka? Tady by se to mohlo psát, to jdeme zase blbě, no jsem nechtěl, ale v pořádku. Tady by se to mohlo psát... Ne, to bylo správně. Bylo to správně? Bylo to správně. Tady by se to mohlo psát, kde jsme v jakým patře aspoň. Už teda nic. No, a je to do... Ne, dolů? Doprava? Dolů? Doprava to bylo, samozřejmě. Tak hledat auto na parkovišti někde. Až na to, že tady to není označený. Bych měl možná za sebou vyhazovat ten loot, abych vždycky našel cestu zpět, jak jeníček s mařenkou. Drobky z chleba nebo ničeho. Hele, modrej, co ty děláš? Jo, nic zajímavého. OK, trošku bolíš. Co vyhodíme? Asi nic, co? Tohle je chaos, Rostok. Jasně, že když budu ničit stříbro, to mě nikdy nenapadlo a taky to neuděláme, ale... Ne, smrt, Rostok, OK. Dobrá. Nevím, jestli je šance, že z nich bude padat ještě nějaký jako ultra vzácný věci. Wow, těsné. Já jako energii plýtvat můžu. Lektvar. A jsme pomalí, rychle se nadávkovat zase něčím. Joj, pánové. Trošku masakry tady, ale... V pořádku. Pojď sem. Au, au. Dávají docela dobrý šlupky teda. To se jim musí nechat. Co je tohle zase? No, tohle máme dost. Zpomalení, Rostok, OK. Tady bude taky? Ne, tady není. Připadám chvíle jak nějaký Barbar Conan. Ten den tady neubíhá v kopce, vypadá, že ne? Vypadá, že to stojí. Nebo lehce, ne, ubíhá, ale pomalej mi přijde. Možná lehce... Jenom o něco málo pomalej. Máme malý meč. Měli jsme si... Koupit větší... Tady diamanty mám sebou? Mám, OK. Tak. Dobrá. Poslední víno. Bronzové kvality, pak už začneme pít ten... Ty lepší lahvenky. Pojď sem, ty slizko jedna oranžová. Kolik toho slizu můžu níst? Jo, já mám ještě tady druhou, okej.
Dobrá, už se nám začíná chtít jít spát, což je docela nemilé, protože budeme muset udělat v rámci toho teda pauzu a jít se vyspat. Dojedeme tohle asi patro, který stále nevím, jsem si nevšiml ani, když jsme přecházeli, v jakém patře to jsme. A ono nám to bude snižovat vždycky energii jako jenom na půlku, no, takže... Jsem se tam lehce zasekl. Máme volný stříbro? No, něco máme, no, ale tak to natěžíme. Mě tak líto tady nechávat stříbro, diamanty, zlato a podobné věci. Jo, 6 jsme vzali, no tak tohle už tady necháme. Už jsme bohatý moc. Teď nám to začne brát. Jo, tady odsaď jsme přišli, nebo... Vešli. Tudyma jsme vešli. Nebo ne? Nebo jo? Teď fakt nevím. Podíváme se semhle. Tady jsme to vybili. Tady jsme... Tady se jde, okej. Okay. Aha. Ono se to ani nepíše, kde jsme. Jak? Ono nám to ani nepíše, jestli jsme už v 13. 14. Dobrá. Děláme, co půjde. Ujujujujuj. Utíkej. Ují. Tak. Dobrá. Ale místnost je vybitá. Wow. Jo, tak to je slušný masakr. Překvapivě ty sloupy vám dost pomáhají. Hej, nestuj v tom, ty vole. OK, to by šlo. Na to kašleme. Hele, tady je... Tady se dá jít do dalšího. Do další úrovně. Samozřejmě ne, no, za pokus to stálo. Museli jsme zkusit, zdali by to šlo. Nešlo. Joj, tady je much. Tady něco chcíplo asi. Abych to nebyl já za chvilku. Musím říct na to, jak je ten soubojový systém tady jako v vozovkách primitivní, tak zabíjení takovýhle obrovského množství nepřátel je docela uspokojící. To se jim povedlo. Uí. Pojď sem. Hele, zlato... Zlato asi vezmeme, protože... Co vyhodíme? Asi tohle, to si stejně můžeme vždycky udělat. OK. Teda nevím, jestli budu ještě někdy potřebovat zlato a další věci. Myslím, že ne. Ale kdyby náhodou, tak ho máme. Hej, ty tady! Tak sám. Ty jsi si ztratil. Tady jsme byli. A znovu se tu objevují potvory. To je východ, to vím. Tady zabijeme. Ježíš, další stříbro. Hele, nechcete... Uí, brzdit. Trošku s tím bohatstvím tady. Si tak říkám, že kdybych do té kopky chodil častěji, tak Mumlinka nemá takovou práci. To by mohlo být teoreticky všechno. Takže se podíváme... Asi do dalšího levelu, jestli to půjde.
jestli nás to teda pustí. Jop. Očekával bych, že poslední level bude nějak jako vítězoslavně oznámen. A to jsou obyčejný roztoky. Tamhle to je zlato? To je zlato, asi z něho vypadlo. Jo, oni jak už jsou... Stačí stát a máchat. Stačí stát a máchat. Uí! Tak, výborně. Jo, tady je věcí. Tady je lidí. Tady se to sešlo. Celá parta. Přežili jsme i výbuch. Asi bych měl vypadnout z té lávy, nebo co to je. Otoč se. Jediný, co mě mrzí tady na tom souboji, ale to je... To má společného i se Stardew Valley Graveyard, a, ale tam je to... Zlaté jablko. Ale tam je to mnohem horší, tady to ještě docela ujde. Já myslím, že zlatý hřebíky, teda ty krvavý hřebíky asi potřebovat nebudeme. Tady je co? Tady je východ nebo záchod nebo co? Že když máchnete mečem, tak... Nepřerušíte tu animaci pohybem, což je docela škoda. A vyžaduje to trošku zvyk. A načasování v mnoha momentech. Pokládám, že dobijeme poslední zbytky nepřátel. Tak už, ale... Nevím, jestli tady bude ještě... Jestli tady bude nějaký jako boss. Jo, jestli tady bude nějaký hlavní padouch, což by teda jako... Teoreticky asi chtělo, ale... co by tady dělal? Hlavně, kde by se vzal? O žádném padouchovi se nikdy nemluvilo, nikdy se nic neřešilo, nic se nějak neprobíralo, takže by to bylo zčista jasná a byl by to takový nucený, jenom aby byl nějaký. Což na druhou stranu asi by nebylo od věci, protože přece jenom dungeony mají vždycky nějakého bosse na konci, že? Vždycky tam je někdo. OK, tak tady už nic není. Takže jdeme zpátky tam k tomu asi pravděpodobně východu. Co to bylo? Jaj, lektvar rychlosti. To je asi jako nejvíc návyková věc v téhle hře. Lektvar rychlosti, a pokud my jsme ho objevili, nebo my jsme ho začali vyrábět docela pozdě, co jsme hráli. A jestliže ho objevíte dost brzo, tak teda po těžkoště. Aha, no, výborně. Achievement další, takže tím jsme završili naše putování kopkou. Chtěli jste to, měli jste to mít. Prošli jsme kopku, vybojovali jsme, co se dalo, nazbírali jsme spoustu pokladů. Teď se to bude chtít jenom rozstřídit. Nás čeká příště cesta za astrologem, hadem a slečnou půvabnou zase, tohle trio. Takže... To budeme pokračovat už v té spíš příběhové části více. A jo, pro dnešek vše. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z Graveyard Keeper. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. No, radši jdu zase dovnitř, tam prší. Tak čau.